Igor Doležal a ranní sprcha na Kiss Publikum. Tady ještě tu první, já si poslechnu ještě tu první. Jo, takhle, ať můžeš jakože srovnávat, jo? No. Jdeme na ní. Je to velká premiéra naozaj, jako po každé stránce, protože toto je něco úplně. Tak Milko, já se držím mikrofonu, jo? Drž se mikrofonu, já zkusím Katku Knechtovou. Je pravda, že to je slovenská zpěvačka? Je pravda, že je hezká? Ale určitě to není ona, že? Hezky! Super! Ano, kysáci, byla to Katarína Knechtová, bývalá zpěvačka kapely Pehat. Je to velká premiéra, naozaj, jako po každé stránce, protože to je něco úplně nové. Já jsem málem dostal infarkt teď. Já ti posílám moc velkou pusu, že jsem to uhodla, juhu! Kiss Publikum, ranní sprcha.